Další měsíc za námi a další expres před námi. Vlna velkých tramvajových výluk již ustala a probíhají jen drobné opravy, ale zase se nám blíží Vánoce a také celostátní termín změny jízdních řádů, který vyvolá řadu změn i v Praze. Pojďme si to všechno projít. Hned po skončení tramvajové výluky na sídliště Petřine začala rekonstrukce kolejí před vozovnou Střešovice. Tento úsek naštěstí není v těchto místech jedinou spojnicí tratí, a tak jsou tramvaje 1, 18 a 25 odkloněny přes Brusnici, Pohořelec a Hládkov. Náhradní dopravu k vozovně Střešovice tvoří pravidelné autobusové linky 143, 149, 180 a 184. A 143 má zřízenou dočasnou zastávku na Hládkově pro zajištění rychlého spojení s Davicema. Linka 108 ve směru Bořislavka k vozovně Střešovice nezajíždí kvůli nemožnosti přejezdu tramvajové trati. Tato výluka bude trvat do 10. prosince. Po ukončení výluky ve Vršovicích začala rekonstrukce vedlejšího krátkého úseku mezi zastávkami Bohemians a Kohinor. Neznamená to ale nic zásadního, jenom jsou linky 7 a 24 odkloněny ulicemi Minská a Moskevská a zastavují na Čechově náměstí. Je však pravda, že tato rekonstrukce začala již 2 dny před ukončením rekonstrukce Vršovické ulice a díky tomu na dočasné lince 37, zavedené při té minulé výluce, v posledních dnech jejího provozu jezdily hloubětínské tramvaje KT s ukončením na kolejovém přejezdu v Mínské ulici. Z neznámého důvodu jsou kromě tramvají odkloněny i autobusy linek 124 a 139, které jsou vedeny mimo Čechovo náměstí a zastavují v zastávkách Kohinor a Kavkazská. Tato oprava by měla být dokončena také začátkem prosince. Na začátku měsíce v oblasti Herdlořez vznikla nová minibusová linka, začíná u tramvové smyčky spojovací a je vedená přes zastávky Herdlořezská a na Lukách do zastávky Mezitraťová, která je umístěná poblíž podchodu pod železniční tratí Praha až Kolín. Provozovaná je pouze v pracovních dnech v intervalu 20 až 30 minut a dopravcem je společnost About Me, která na ní nasazuje nové minibusy Iveco Stratos, co už nějakou dobu jezdí také na lince 194 v centru města. Dopravní podnik téměř po 7 letech prováděl přepravní průzkumy ve vytíženosti metra. Protože se v metru obtížně sčítá jen pouhým pozorováním nastupujících cestujících a vystupujících cestujících, byla použitá jiná metoda. Každý cestující při nástupu dostal lístek, na kterém byl vytištěn název stanice, a při vystupování lístek odevzdal do krabice. Výsledky průzkumu zatím nejsou známé, ale vzhledem k nepříliš velké poctivosti cestujících a sčítacích pracovníků zřejmě nebudou úplně přesné. Na konci listopadu a v polovině prosince probíhají některé další drobné změny. Na tramvajové lince 9 je navýšen počet garantovaných nízkopodlažních spojů díky dodávkám nových tramvají Škoda 15. Alfa, které se zatím dodávají do vozovny Motol. Na regionální lince 489 se ruší u většiny spojů půlhodinové čekání v zastávce Klokočná. Zavádí se nová minibusová linka 159 spojící Čakovice a Myškovice s vlakovou zastávkou Vegbelích. Veliká změna nastává na linkách 380, 425 a 602 v Berouně, kde se otevírá nové autobusové nádraží přímo před železniční stanicí a tyto linky na ně budou prodlouženy. Dále probíhají změny na železnici, spoje linky S7, které končí v Úvalech, se prodlouží do Českého Brodu. Spoje linky S9, které končí v Čelákovicích, se prodlužují do Lysé nad Labem. Na lince S3 se zkracuje víkendový interval na 60 minut, dále se otevírá nová zastávka Praha-Běchovice Střed a také dochází k přidání několika málo spojů na linkách S8 a S9. Víkendové vlaky na lince S5 končící ve stanici Kladno se prodlužují až do stanice Kladno-Ostrovec. Zřizuje se také nová linka S54 v pracovních dnech v trase Hostivice až Středokluky. No a jako každý rok před Vánoci dochází k posílení provozu. Během 2., 3. a 4. adventního víkendu budou zkráceny intervaly metra ze 7,5 minuty na 6 minut. Na tramvaje 5 a 8 budou nasazovány dvouvozové nebo kloubové tramvaje a na linkách 118, 133, 188, 193 a 207 budou jezdit kloubové autobusy. A to není všechno, v minulém díle jsme soutěžili o počítačovou hru Minimetro, úkolem bylo navrhnout trasu nové linky metra pro Prahu a být originální. Sešlo se celkem 7 návrhů a navržené trasy právě vidíte zakresleny v mapě na obrazovce. Rád bych připomenul, že bylo úkolem vybrat trasu a názvy stanic. Pokud soutěžící udělal víc, body mu to nepřineslo. Pokud ovšem nenaznačil polohu stanic na mapce novým popisem, bylo to zase příliš málo. Zároveň byl zadán přesný počet 6 stanic a to neznamená, že se má na trase vyznačit jen 6 nejdůležitějších a předpokládat, že si ostatní domyslím. Takže spojit bez zastavení stanice Pražského povstání a Strašnická je poměrně divný nápad. Vedle toho návrhy někdy kopírovali vedení linky D, ať už na jih nebo na sever. A to není moc originální. Tak teďka už je to jasný, ne? Návrh od Tomáše Brabce v trase Bohnice, Troja, Podbaba, Dejvice, Strahov a Anděl jsem nakonec vybral jako nejlepší.
a vyhrál hru Minimetro. Děkuju všem za účast a to je opravdu všechno. Místo příštího dílu Expressu se můžete těšit na speciální celoroční shrnutí, takže nás neváhejte sledovat třeba na Twitteru nebo se přidat k našemu týmu, pořád ještě scháníme redaktory. Ahoj. We'll be right back.